Ahoj děti. Stranu, která je nadepsaná 5, prázdný trojuhelník, zakončíme třetím cvičením. Vy mi přečtete zadání. Mhm. Napiš menší, větší rovná se, takže budeme doplňovat, porovnávat tady čísla doplňovat znaménka, Větší, menší rovná se. Tak, pět porovnávám s dvojkou. Pět je větší, takhle přeskáču. Tři, dvě porovnávám, tři je více. Dvě, pět, to je menší, dvě a tři, tři rovná se. Na tom asi není nic složitého. Takže prosím vás, další tři sloupečky. Přerušte video a udělejte samostatně a potom to ještě porovnáme se svým, s tímhle řešením, jo? Tak jo, tak držím palce, ať se vám daří. Tak, a teďka máte před sebou vypracované cvičení, budeme pokračovat tím druhým sloupečkem. Stačí, když mi budete říkat větší menší rovná se. Tak, podíváme se tady a menší. Slyším, rovná se tady, větší, menší, třetí sloupeček, porovnáváme pětku čtyřku, větší, děkuju, menší, Větší, pěkně mě to říkáte, napovídáte mi. Rovná se. A jasný, znovu rovná se. Menší. Větší, pozor, to bych udělal chybu. Vy jste říkali, větší čtyři je více než tři. A co ještě tady? Tak, výborně. Zmáčkneme na řešení, svítíme všude zeleně, tak si to ještě jednou projděte, jednou porovnejte, zda vaše řešení odpovídá tomuhle a pokud ano, tak co? Gratulujeme. Myslím, že zvládáme porovnávání čísel do pěti.